Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa. Vítejme ve hře Ostwind a my pokračujeme v příběhu. Takže minule jsme skončili tak, že jsme se tady jako trošičku vyspali. Viděli jsme tady ducha a teď se jdeme učit, jak správně jezdit na koni a jak se stát dobrým jezdcem a tak dále a tak dále. Ty ruce, Good morning, Ari. See? Here I am. And you seem to have slept quite well, just like I said you would. I still would have wanted a real bed. Sleeping outside is kind of uncomfy. We can work something out for you to return to the ranch. If you could prove that Isabel's way of treating horses is wrong, and show them that friendship and trust is the better way. Friendship and trust. It has never worked out for me. Well, you don't really have a choice, do you? There are two important things. Improving your friendship with Windstorm, and building up Windstorm's energy. Building up his energy? How can I influence his energy? I have no idea what you are talking about. How should that help me in any way? Just look at you. While Windstorm lacks energy, you have way too much for yourself to control it. But you can share your energy. Beldash, like the Mongols would say, the warrior. Your energy comes from fire, and this amount will consume you. But the horse is your counterpart. When warrior and horse meet, their energies are intertwined. Fire gives strength, and water cools fire. I understand, but I don't feel like a warrior or any of those connection things. One step at a time. First, you have to learn to control your energy. Why don't you ride up to the plains? I have placed something for you there that will help. Pick it up and bring it to me. Okay. Tak. Takže máme se naučit vlastně kontrolovat. Budeme, ty vadilo, já nevím, někdo chtěl, ať tam dělám titulky, že to by bylo pro mě moc nadlouho, já tyjo, jsem ráda, že stíhám videa, takže, no a ne, do ohně, ne. Máme prostě ukázat Isabel, že přátelství vlastně s tím koněm je pro něj lepší cesta, než jako vlastně trénují oni. Takže myslím si, že je to správný postup. Já jsem si trošičku snížila grafiku, protože ty FPSka tady jsou strašně jako blbý na to. No je to tak blbě optimalizovaný, takže já radši beru, aby to nebylo tak lagoidní, než... než takhle. Míní lagy, ale ne tak hezká grafika. I když ono to není tak špatný, koukám. Já jsem si dala z Ultra, ten blbost na... z Epiku? Ne, tam myslím bylo Ultra na High, no. Asi 3 nebo 4 věci jsem si jenom o maličko snížila, že stíny, myslím, v tom byly. Sorry. Takže jako ono to není tak hrozný, akorát mě furt štve ten Bloom. Ten je strašně... hrozný. Kam já to jdu? Neměla jsem jít... Okej, mám jít tady? Prosím, řekněte, že jo. A, tady je něco. My jdeme střílet, my jdeme střílet. Tak, šupitej, vem to. Pick up. Tak a to se teď bojím, ještě já jsem teď ráda, že jsem to snížila. O, Mika. Well, he must have had reasons, or he is overestimating my sense for reason. Tak, to jsme vzali, už máme batůžek. Tak a jako máme jít asi zpátky, podle mě. Tak, koničku, jdeme. Musíme se naučit střílet a myslím, že by to nemuselo být úplně jako blbý, když uvidíme. Ta kamera je taková zvláštní. O, tady cítím taky stejně ty dropy, to myslím, že snížení grafiky fakt asi nepomůže. Takže to se mnou musíte nějak jako vydržet. Ne, kudy mám jít? Ví tudy? To je asi blbost. Já nevím, jak jsem tam... přišla a jdu úplně blbě určitě. Ale jako můžeme skákat, jo.
Good timing, ok. Já nevím kudy. Jít tam dolů, proč mi to tady nedělá cestičku, já se tady v tomhle nevyznám, já tady jako běhám prvně. Takže jsme vzali prostě tu věc, počkejte, já jsem tam dělal jako? Ok, tak tady asi můžeme. Ale tady, ne, já nevím, já to nechápu, ten spring někdy funguje na té trávě a někdy ne. Že ten batůžek, jak se tam pěkně pohybuje, hezká animace. Tak jo, koničku, i nechceš? Ok, už jo. Tak já se těším na to střílení. Prr, já nevím, jak mám vždycky zastavit. Jsi tudy? Ale ta příroda je tady pěkná. Prr. Tak, můžeme si s tebou pokecat i takhle? Asi ne. Tak, slezeme. Tak, a teď nám řekni k tomuhle víc. Do you like it? I made it for you. It will help channel your energy. Oh. It's really cool. Thanks. Keep it. A warrior needs her bow, doesn't she? Shooting will help you to focus. Focus will lead you to self-control. And with self-control, you can transfer your energy to Windstorm. Mm-hmm. Okay, fine. But can I try it out now, please? Where is your patience, Ari? But I won't keep you any longer. There is something else that you can do with your bow. You can use it to strengthen your friendship with Windstorm. Yo, with a bow? I can't see how shooting at Windstorm will make him my friend. No. Of course not. Come on, take Windstorm and ride to those trees over there. There are some apples on them I want you to find. Shoot some of them down and collect them. Aha, dobře, tak proto tam byly ty jabka. Use your whole body when taking aim. Don't use only your hands and your head when you shoot. What connects these two, Ari? Muscles? Your heart, Ari. Find your inner peace and slow your heart rate down. It will help you to hit your target. OK, takže máme prostě cvičit na luku. Máme na tady odstřelit... Jo... Jabka. Hold a release. Takže stejným tlačítkem dělám úplně všechno. Jdeme na to. A můžu stát, prosím? Tak to není tak příjemný. OK. Doufám, že máme neomezený množství tady. Šup. Já to netrefím, koni, stůj. Já to nezvládnu takhle. Je to strašně citlivý. Hele, aha, dobře, tak už to chápu. To musí být oranžový. Kolik jich že mám odstřelit? Aha, on chce jedno červený. Jedno zelený. A to jako musím sesednout, asi víte. No, dobře. Takže já to tady budu hledat. Pik. Takže tohle mám. Teď musím hledat zelený jabko. Máme zelený a žlutý. Někde tam, hle. Jídlo zdarma. A počkejte, tady, já jsem dělal zelený. Je tady. Ale, pojď, musíš jít trošku dopředu, že já to asi nedám. Čup. Jo, ne, je to takhle slow motion. Aha, ok, už to chápu. Dobrý, zelený bychom měli. Teď teda se sednu. Když to sesedávání je takhle zdlouhavý. Tak, zelený máme. Potřebujeme ještě žlutý. Tak. Uděláme, pak tě pohledíme za to, že jsi hodnej koníček. Kde máme žlutý jabko? Musíme koukat na stromy. Ty žlutý asi nebudou tak vidět. Jsou někde tamhle? OK, tak jo. OK, tak tamhle asi úplně jako ne. Ne, tady jsou, už je vidím. Ty byly tam, všechno úplně poblíž, jenom já jsem takhle zpomalena. Tak, já bych chtěla, prosím, neustřelit tu krk, ale OK. Tak, máme všechno. Tak, ty se pas. Já si jdu pro jabko.
Máme hotovo, myslím, že nám to šlo na první pokus docela fajnově. Pohledíme tě, protože můžem, protože jsi roztomilej. Dá nám to určitě nějakou tu důvěru, doufám tady. A ty srdíčka. Tak, škoda, že nemůžu vodit. Ale úplně nejsme daleko. I když s ní možná to je trošku dál, ale máme to, hele, máme to. Well done. Why don't you feed those apples to Windstorm? He likes that. Já jsem se další achievement. Sakra, já se dívám jak papa jabka. On se zasekl. He seems hungry after all the trouble yesterday. Oh. Look, he seems to be quite content now. You can shoot apples down every time you find some. And each apple will increase your friendship to Windstorm a bit. Dobře, takže jabkama zvyšujeme naše přátelství. Now, I have put up a couple of targets around this ruin. Oh. See if you can find and shoot them. Okay. But really, take your time. There is no rush. Find your inner peace and don't forget to breathe. Dobře. Já si mě zapomenu dýchat. Jo, tak dobře. Takže kolektovat jablíčka pomůže. Prst se budem krmit, jenže kde mám teďko? Jo, on zůstal tam, hele. Kde jsem ho nechala? Ok, tohle chápem. Můžu mu dát teď nějaký to jabko, ale myslím, že žádný teď nemám. Kde jsou jablíčka? Že bych mu zkusila jedno dát a uvidíme, jak se nám to přátelství zlepší. Já teď ty jabka fakt nevidím, tyjo. Tak, jedeme. A jdeme teda najít nějaký zase tarčíky. Nesmíme teda zapomenout se nějak koncentrovat. A ještě ke všemu dýchat. Hledat jabka, když uvidím. Tak, myslím... Aha, to je tady. Já zase jdu blbě. Dobře. A nevím, jestli tam nějaký uvidím. Tak. Kde jsou targety? Jako to myslíte, že já to mám se střelit, nebo? Čekej. Já se to nemůžu podívat. Tak když jdu... Když tam lezu... Ale jablíčka jsou v polovině, takže mi to pak dá tu důvěru, to je fajn. Ale já vylezu nahoru. Jako... Nic mi to nedá, možná. OK. Dobře. Já chci tady, já chci do žlutého. Možná by to bylo i jedno. Tak, tyhle mám. A teď, jaký další? O, to, já jsem viděla nějaký, nebo... Oh, jo, je tady. Střílení je tady takhle jednodušší s tou postavou, jenom... Aha, je jich tady hodně. Jenom je najít. Že to pro nás děda postavil, to je fajn. Tak, kde jsou další? Já teď žádný nevidím. Asi půjdu dolů. Tady? Ne. Ale možná už to mám, protože už to píše, že se s ním mám promluvit. Tak jo. Tohle bylo jednoduchý. S koněm. To bude asi trošičku složitější, ale máme tady ty naše slow motiony. Jo, jsme zbrklí, potřebujeme fakt nějaký trénink. Talk. Excellent. You are headed in the right direction. Keep on training your focus. You will find lots of things you can shoot at if you keep your eyes open out there. Okay, and this focusing will help me get my anger under control? Yes, patience, focus, and self-control. Those are the pillars for the way of the warrior. Tak jo. For now, why don't you explore the area? And I will get in touch with you later. Tak jo, si jenom se později. Don't worry, we've got this together. O, to je hezký.
Takže jdeme trošičku Ježíš, friendship, my to tady fakt jako už tvoříme. Někdo má teda pro mě práci, tu mapu, můžu se podívat, Ari, to jsme my. Okej. Okay. Já zkusím najít ty jabka. A new home, new friend máme. Okej, okay, jdeme hledat. Jdeme hledat. Nějaký ty jablíčka. I když... Fakt žádný nevidím, já nevím, jestli mi to ukáže na mapě potom. Nemusíš na tom kompasu. Že já jsem jinak strašně tady slepá. No. Nějakou jabloňku. Dobře, tak hele, jdeme hledat nový domov. Mezitím možná... něco najdeme. A jsem zvědavá teda, říkám, jestli se nám něco bude takhle zlepšovat. Ale co bychom mohli ještě trefit? Já vůbec nevím, jako strom. Asi ne. Ten slow motion je zajímavý. Šup. Malo se to napalilo do stromu. OK, to by nebylo pěkný. Takže já pojedu radši po cestě. Kdyby to půjde, když tady to můžu švihnout. Tady je, hele, tady žádný strom není. Tak. Tady je voda, můžu přes ní jít? Nebo se bude bát? Ne, dobrý. Máme statečného koníčka, to je pěkné, ale teď asi máme průser. Tady, ale zkusíme to, jo? Možná to půjde, možná... Jo, tak já bych se omezovala, abych to teď jako trošičku objela. Ale jde to dobře. Už na ty mikrolagy, češ, toho se docela bojím. Fak, já nevidím jabka. Já nevidím jabka. Jo, Tinka, my máme mluvit s Tinkou, já bych si měla všímat těch názvů asi o trošku. Počkejte, proč mě klesly ty jabka? OK, myslím, že budu hledat jabka. Jabko rovná se důvěra. A nemá spíš hlad, tyjo? Kde jsou jabka? Já je fakt nevidím. Pojdem radši pomalu, já nevím. Možná... Počkejte, nebylo to jabko? Ten vítr je příjemný. Jabka nikde. Tyjo, to mě jako docela štve. Potřeboval nějaký kompas. Já přesně těch jablek předtím viděla hodně. Jsou listy, samý listy, prostě tady nic není. Tak jo, no, tak jdeme asi tady k věžičkám. A doufám teda, že se úplně nic nestane. Protože já fakt nic nemůžu najít, to jsou spíš jakoby jehličnatý stromy skoro. Určitě nic nebude. Ale máme tady pěkný věže. Hele, ještě se napapat trávy. Bych ti dala jako chvilinku klid, tady pěkná zelená. Jako jabka má asi úplně není dobrý krmit. Jo, a tady ten krásný strakáček. Ahoj. Slezem, máme šikovného koně, který nám nezdrhne. A promluvíme si s tebou. Mašinky. Ari, there you are. I was so worried. And Windstorm is here too. Everyone is looking for you. And I do mean everyone. Isabel's henchmen, the police, the local news. You have quite an escape behind you. I tried to protect Windstorm. I think I overreacted a bit. Mr. Khan found us. He is training me. Training? What for? To escape? He is teaching me the way of the warrior, to find my inner peace and show Isabel that you can win the trust of a horse without hurting it or to break their will. Huh? Was that Mr. Khan's or your idea? Well,
Ari, if we don't act, it's over. Maria won't come back. Sam is one of Isabel's closest henchmen, aside from Thorder, and they have already banned me from the ranch. There's no way of proving to them that some old myth from Old Khan is better for the horses. Isabel is all about progress and money. Tinka, I... Listen, there's something I have to show you. This is way beyond you and Windstorm. You have to follow me to the ranch. They turned it into living hell. Oh. I can't. Windstorm is still not ready. Not ready? You mean your warrior powers still haven't brought him back on his hooves? That's why Mr. Khan is still training us. Both of us. Right, right, I see. Well, I can help you. It's not like I don't know anything about horses. Don't forget, I am Kaltenbach's number one stable girl. Didn't they ban you? From this scary Isabel version of Kaltenbach, yes, but not from the real Kaltenbach, which still deeply exists in my heart and lives on. Right. Now, you and Windstorm follow me. I'll keep a nice and steady pace. It will be part of your training. A nice walk for a change will also tighten the bond between you two. Okay. Dobře, jdeme ji následovat. To se vydá, co mi chce ukázat, jo. Follow. Takže si dáme takovou pěknou výšťku. Ukáž, zpomal. Ať vidím, ať vidím. To je pěkný. Tady by byl fajn nějaký fotomod. Tady by se to fakt mega hodilo. Ona je úplně zabagla, to tomu úplně nesedí. Pojď. Fakt, že jo? Už nemám žádný jabko. Prostě mi to kleslo. To je docela smutný, to jsem nechtěla. There is Dunker Forest. Very dark, but quite lovely actually, and full of wildlife. Let's take a detour. Okay. To bylo hezký, já viděla králíčky, úplně mega obrovský. Sprinti. It is quite a sight. Didn't I tell you? Okay. Když to je jenom, že to trošku blbne. Že ji vidím tak jako... Až tak divně poskakuje, no jo, co čekáme. Pravděpodobně koupený modely. Hozený a nazdar. Divoký koník? Wow! Hey, what's that? Did you see that horse? Uh-huh. It must be scared of something. Maybe there is something in the woods. Wolves, maybe? What's it? Maybe. Oh. We should follow it and make sure it's okay. Besides, I am not keen on meeting a wolf right now. No já taky nechci potkat vlka, ale jako jo, chci, ale přitom nechci. Okay, takže máme uklidnit koně. Něco jako ve Star Stable. Máme být prostě za ním. Ahoj, koníčku! Jak se máš, koníčku? Neutíkej mi! Zakazuju! Já tady vidím jabko! Sakra! Já už nemůžu utíkat. Musí se mi to trošku doplnit, ale... Já ho nestratím. Co, když na tebe žduchnu? Tak pojď, zase musíme trošku zrychlit. Když nevím, jestli to půjde. Pojď, onem zrychluj! No, okej, okay, už jsme prostě pryč z toho kruhu. A musím nějak dohnat, já nevím. Mě nikdy ten kůň prostě nechce zrychlovat. Už zase běží rychle. Šup! Tyjo, zrovna když najdeme nějaký strom, to je smutný. Tak jak dlouho ho máme následovat? Já se bojím, že ho ztratím. Pojď, šup. A už? Tak ty to asi neskočíš. Did you see that? The poor horse did not make the jump over the fence. He seemed to be scared, but he certainly is not too weak to do the jump. This is the perfect opportunity to test your abilities. Slowly approach the horse. Show dominance and a certain degree okay. of confidence. To je, myslím, hodně nebezpečný. Run away from you because he is scared.
Try to give him some of your strength. That sounds something like Mr. Khan would say. It sounds like mumbo jumbo. Mumbo jumbo. Some personalities have the ability to do that. Horses feel this. Give it a try. Let's see how much of the warrior is inside of you. Dobře. He might be a bit scared, but you have to make it clear to him that there is nothing to fear. Já nevím, jestli můžu s koněm, nebo jen s tou mojí postavou, ale jako dobu jdeme, hele, jdeme pomalu, jo. Tak mi jenom uteče. Oh, pilot, ok. Takže asi pravděpodobně musím. He might be a bit scared, but you have to make it clear to him that there is nothing to fear. A jak mám chodit? Já takhle furt běhám. Jdeme pomalu, neboj. Ty, ten by mě nakopal. Co máš s nožkama? Vypadáš úplně naprosto v klidu. Můžu? Care? OK, tak jo. S koněm, blbej nápad. I know you can do it. Can you feel it? Don't try it. Just do it. You are strong enough. No, vidíš, šikovný koník. Oh, that was amazing, Ari. I knew you can do it. You really are the warrior, as old Khan said. You are the right one for Windstorm. If you continue like that, he will be back on his feet in no time. Maybe even better than before. Tak už mi věří. OK, dámy pánové, myslím, že... Oh, ono mi zdrhá. My jsme to mohli ukončit. Jdeme ještě za ní, nebo ona nám fakt zdrhá. Ona nám zdrhá. Takže my to asi ukončíme v téhle výšce. Doufám, že se mi to uložilo. Nějaký ten autosavík. Takže abych nemusela začínat někde jen úplně na začátku. So, how did you shake them? OK. Shake who? To necháme asi na to. Ona zastaví asi podle mě. Only mere seconds after you left, they mobilized everything. Horse trainers, the police. OK. Dobře. I don't quite know. We rushed through the river and hid under bridges. Then they tried to block the road and I got knocked out by a tree. And then Mika appeared. God, this is our little Zrovna. Secret. Ježišmarja, okay. Mika? Well, I don't know. That fire in Andalusia knocked her out of her shoes and she is still in the hospital. Dobře, je to naše tajemství, ale já to chtěla ukončit, jenže oni musí teď najednou povídat. A je to tady schválně. Celou dobu tady stáli. Okay. Máme tady nějaký úkol, co vidím. Tady máme ranč. Part of her dream. And what makes that you then? You are. No, I'm sitting beside her bed, telling her all these things, fabricating all of this, telling her about the crazy orphan called Ari who punched a grown man in the face and stole Windstorm. I don't know if she's serious or if she is trying to be funny. Okay, už můžeme, už nebudete povídat. OK, dámy a pánové, hele, necháme to na příště, doufám, že tady máme nějaký... O, já vím, že jsme skoro tady, ale... OK. Tak, bude to trošičku další video, nevadí, vůbec nevadí. Skoro tam jsme, tam si pokecáme, zjistíme co a jak, možná tam bude nějaký ten autosavík, když myslím, že autosave, nebo spíš ten můj manuální save, je u ohniště, takže... Kdyby něco, tak tam... Kam jdeme? Pole? Sorry, já nechci tady šlapat slunečníky. Fakt že jo? Tyjo, to bych nevěděla, že sem takhle můžu jít ani. A teď už nekecáš, teď už nepovídáš. Ale fakt pěkně jako s někým takhle jet aspoň. Myslela, že nějaká ukázka, ono... kamera.
nefungovala tak, jak má. Tyjo, bahničko. Oh, že by... Počkej, že bychom tady třeba bydleli potom. Nebo jsme mohli přespat. All right. You know how to climb? Let's get up that water tower. Okay. Vím, jak šplhat, ale říkám, tohle si necháme na příště. Okay, dámy a pánové, doufám, že se vám tady ten díl líbil. A, koni, stůj. To mi to dělá složitější. Je to pěkná hra, jenom ta optimalizace je trošku špatná, no, ale jako dá se to přežít, zatím to není úplně nejhorší a tak já se budu těšit na další díl s vámi. My se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!